Vydrž, sokolí mládě. Ty píčo. Kolik tu dáš? Petruško, děkuju za jestřába, máš ode mě follow, díky moc. Tak, ano, má to dostane až. Tak. Ty píčo. Ale nedám, vole. Okay. Taky, vole. Píčo. Jo. Tak na tvoje malý péro se to nasazuje snadno, veď? Hlavu máš větší. Mrde, vole. Počkej, já to udělám, ty košti, vole. Kolik nám lidí chybí bodů do 8. místa? Koukněte, kolik nám chybí bodů do 8. místa. Je, dej mi to tam, vole. Dej mi to tam, píčo. Drž! Ano. Ty A vole, na pod nos, abys to rozfoukal. Ty drž hubu, vole. Přesně tak, Tučo. Petruško, děkuji za klobouk. to tam. Počkej. Vole. No to flex dělej, nebuď sračka, dej si to pod nos. Pod nos, 25 000 bodů nám chybí. A foukej, točte to lidi, točte to a dejte to na TikTok a všude označujte mě. Foukej. Drž to, musíš to držet takhle, drž to. Takhle. A jenom nos tam nech. A pusou vdechni. Dělej pořádně, musíš to držet, kokote. Fu! Oh. Musíš to držet, takhle, čonej, čum, takhle. Hej, kokot. Čuráku jebanej. Aby si zdech za to, ty kurvo skurvená, vole. Let's go. Tohle je díky vám lidi. Let's go. Dneska máme dobrou prdel. Takže vymýšlím úkol.